Ahoj přátelé a kamarádi, zdraví vás Dušan nejenom za kapelu Jako doma, ale také za sebe, za písničkáře. Dušan je tu Jako doma. Rád bych vám řekl, kdy vlastně tak jako hrajeme, pokud někdo nezavolá, jako kdybych to úplně tušil. Halo, dobrý den, Dušan je tu Jako doma. Jo, máme nějaký koncerty, já to zrovna teďka říkám na kameru, tak si to rovnou poslechněte. Je to prosím vás teď ve čtvrtek, jo, to je hned teď 11.11. v 19.19. Je to v podstatě hraní do klobouku, takže přijďte v kavárně Adastra v Podskalské ulici, to je na Výtoni. Potom v sobotu hrajeme ještě blázinec. Halo, dobrý den, kapela Jako doma, ano, hrajeme v sobotu, prosím vás, v sobotu, teď v Davicích. 13.11. od 10 do 13 hodin, to je venku, takže to se pořádně oblečte, nakoupíte si u toho. A kdy ještě hraju jako písničkář? Hraju teď v úterý 16.11. od 20 hodin Barkulovna Braník. Jo, je to tam buď zdarma, nebo nějaký klobouk taky. Je to v pohodě, to přijďte, a tam je výborný pivečko a krásný prostor. A v prosinci, jo, to hrajeme ještě 11.12. To je poslední hraní, který máme venku v Davicích, zase 10 hodin dopoledne. No, takže budu se těšit. Naschledanou. Tak jste to slyšeli, tak jsem to rovnou vzal s těmi telefonáty a budu se na vás moc těšit. Přátelé, neváhejte, víte, že nám to kdysi zavřeli ty hospody, aby nám to nezavřeli zase náhodou. Tak nic nepřivolávám, ale těšíme se na vás s kapelou a užijeme si srandu, a to my vždycky. Tak se na vás těšíme, koukejte přijít. A kdybyste to zapomněli, tak buď Facebook, kapela Jako doma, nebo Dušan je tu Jako doma, anebo všechno najdete na webovkách jakodoma.info. No, a to je všechno. Tak, a doufám, že se máte aspoň dobře. Ahoj.